A kde přesně jste našla tyhle šaty? Povalovali se v kůlně. Víte, pracuje tam náš... Dělá tam náš zahradník. Jdeme. Počkej, ne, já nepůjdu. Co je zase? No, nepůjdu tam. O co jde? Já tam nechci. Zase nechceš jít? Proč zase? Je to stejný jako předtím. Já tady vůbec se mi to nechápu, svírá. Proč tam nechceš jít? Svírá se mi to tady. A, nemůžu tam, strašil, rozumíš? Taky zavřou. Tak to není, tak to není. Ale ano. Ne. Hele, občas mám strašnou chuť tě pořádně nakopnout. Jdeme dovnitř, jako víc. Nechápeš to, mýlíš se. Andresi, zase jsi tady? Už přišla Laura? Ne, ale řekla, že přijde později. Aha. Jo. Koukni se na otce. Je divný, viď? Nebo ne? Jo, je divný. Nepochopila jsem nic z toho, co mi říkal. Dneska? Jo, ale nechápu, co to s ním je. Nevím. Už jsou tady právníci. Přiveďte obžalované. Co jim? Nevím. Proč se tak dívá? Nevím. Tomasi, nevím. Tak, obhajoba předvolává svědka, který se přihlásil a dostavil k soudu dobrovolně. Předvoláváme nyní pana Roberta Cardenase. Tohle si vezmi. Tak běž. Postavte se, prosím sem. Co chce dělat? Jak co tu dělám? To je prosté. Přišel jsem si promluvit se žalobkyní. Já totiž žalobkyni znám. A taky jsem si přišel promluvit s obhájcem, aby se do toho trochu víc obsel. Jak myslíš obsel? Aby nebyl tak vlažný. Takhle to přece nejde, chápeš? Ne? Proč místo, takhle... abys mu radil, nehájíš Jaga sám? Protože nemůžu. Co? Musím teď totiž... Musíš jít dovnitř, je tam nový svědek. Tak pojďme, pojď. Paní Mercedes, pardon. Ano? Promiňte, nezlobte se, ale... To nevadí. Už víte o Mateovi? Ne, pořád není nic nového. To je hrozné, jak mohl tak najít zmizet. Už tam běží. A bez stopy, chudinka chlapec, já... Nechápu to, ale... Dobrý den, inspektore. Ruce vzhůru! Co je to? Dejte ruce vzhůru, ani hrout, pane. Co je, inspektore? Tento pán je zodpovědný... za zmizení vašeho syna, pane Sirenio. Ano, přísahám. Vidíš svou dceru? Jestli otevřeš zobák, tak to může být naposledy, co ji vidíš. Jasně.